ne, už tento produkt nekoupím, miluji ji, určitě dávám 5 hvězd. 4 až 5 hvězd. Všechny vás tu opět moc zdravím a vítám vás u dalšího videa. Než toto video začnu, tak se předem omlouvám, pokud uslyšíte huhňání v hlase a tak dále. Bohužel jsem se teď prošla opět zánětem dutin a ještě tak nějak pohuhňávám, ale naštěstí už funguju a konečně jsem se dostala k videu, který už jsem chtěla natočit asi tak před týdnem. V dnešním videu vám chci představit pár produktů z prodejen DM. Abych byla úplně konkrétní, tak je to od všeho něco. Vybrala jsem si několik produktů a jedná se o produkty, které nejsou úplnými novinkami. A proč jsem si vybrala právě tyto konkrétní produkty? Tak na to vám hned odpovím. Je to z toho důvodu, že za prvý mě osobně tyto produkty zajímaly a chtěla jsem je vyzkoušet, jak pro vás, tak i pro vlastní potřebu. Za druhé jsou to produkty, které mají skvělé hodnocení, 4 až 5 hvězd. O to víc mě zajímá, jestli opravdu stojí za to, jestli opravdu fungují tak, jak mají. A třetí věcí je ta, že se jedná o produkty, které nemají vůbec vysokou cenu, naopak jsou za nízké ceny, až neskutečně nízký, aspoň teda z mýho pohledu. V dnešní době jsem se přesvědčila o tom, že málo lidí věří něčemu, co je za nižší cenu a už v tom vidí nějaký háček, nějaký problém, že by to nefungovalo tak, jak má. A zbytečně si za určité produkty, určité zboží připlácí. Přiznám se, že i já to občas udělám, protože ta důvěra je přece jenom k tomu dražšímu produktu větší. Nevím, proč to tak máme v hlavě nastavený, ale většina z nás si myslí, že čím dražší zboží, čím dražší produkt, tím větší kvalita. Ale já jsem přesvědčená o tom, že opak je pravdou a ne vždycky tohle pravidlo platí. Nebudu lhát o tom, že jsou tyhle všechny věci, které tu mám, které vám teď ukážu, skvělý. Není to tak, něco má klady, něco zápory, něco je fakt wow. Asi bych začala takovým tím mým největším zklamání, co tu mám. No zklamáním. Pro mě zklamáním, pro někoho je to skvělá věc a používá to asi dál. Mě bohužel tento produkt vůbec nenadchl, dávala jsem mu šanci, zkoušela jsem ho několikrát, ale bohužel ne, už tento produkt nekoupím. Jedná se o tento intimní gel na holení. Cena tohoto gelu je 45 korun, je určený na citlivou pokožku, je bez parabenů, mikroplastů, jedná se o veganský výrobek, obsahuje aloe vera, obsahuje kyselinu mléčnou a květy z broskvoně. A tento intimní krém po holení. Cena tohoto krému po holení je také 45 korun. Určitě bych začala tímhle gelem na holení. Jedná se o gel, který je určený přímo na intimní partie. Asi bych začala jeho konzistencí. Jelikož tenhle gel na holení obsahuje aloe vera, jeho konzistence je taková slizká, mazlavá, nevím, jak to mám popsat. Gel vůbec nepění. Abych pravdu přiznala, tak ani po 3-4 holení jsem si na tuhle konzistenci nezvykla a nějak mě od tohohle gelu i odrazuje. Pokud přejdeme k samotnému holení, tak i to je mi s tímto gelem nepříjemný. Popravdě mi holení s tímhle gelem přijde hodně podobný, jako kdybych udělala takovýto rychloholení s sprchovým gelem. Akorát rozdíl je v tom, že ten sprchový gel se aspoň napění a nevytváří takovou jakože slizkou klouzavou vrstvu. Díky čemuž zase u tohoto gelu nedochází tolik k pořezání, protože vlastně ta žiletka vám sklouzává takovým způsobem, že vás nepořeže. To je za mě jediný plus, ale co se týče negativa, mínusu, tím je určitě to, že to holení je pro mě osobně nepříjemný. Žiletka mi při tomto holení tahá chloupky a to nemluvím o holení po x dlouhý době, jo, abyste si nemysleli.
Já se tady nechci o tom moc vyjadřovat, protože přece jenom jde o intimní ženskou část. Takže ať se holíte za krátkou nebo dlouhou dobu, je to úplně jedno. Přijde mi, že to oholení není ani tak dokonalý a tím největším mínusem je pro mě to, že sice člověk není tak pořezaný, ale za to mi dělá neskutečnou červenou vyrážku, jakou jsem, můžu říct, neměla nikdy, a to nikdy ani po obyčejném sprchovém gelu. Tím přejdu na krém, který je určený po holení. A je určený k tomu, aby sklidnil vlastně tu pokožku na intimních partiích od samotného holení. Tento krém je bez parabenu, alkoholu, parfemace a parafínu. Obsahuje stejně tak jako gel na holení květ broskvoně, aloe vera a kyselinu mléčnou. Neříkám, že po nanesení tohoto krému po holení je to něco nepříjemného. Naopak, je to příjemný, máte hladší pokožku, jemnější, ale pořád nevidím, že by docházelo k tomu, co tento krém slibuje. Jak říkám, každý s tímto gelem, s tímto krémem máme jinou zkušenost. Každá pokožka je jiná, takže nemůžu mluvit za všechny, ale bohužel. A teď už bych přešla k dalšímu produktu, k dalšímu výrobku a tím je tento sprej na vlasy 7 v 1 od Alverde. Opět se jedná o veganský výrobek, opět neobsahuje žádné silikony, žádné mikroplasty a co naopak obsahuje, tak to je rostlinný keratin s inulinem. Tento sprej by měl působit proti lámavosti vlasů, měl by dodat lesk, hydratovat, působit proti roztřepení konečku a usnadňovat rozčesávání. Cena tohoto produktu je 85 korun. Já jsem tento sprej zkoušela několikrát, zkoušela jsem ho jak na mokré vlasy, tak i na suché vlasy. Velký bohužel je to, že tento sprej obsahuje taky alkohol. A je to znát, protože popravdě jsem od tohohle spreje čekala víc. Je o něj velký zájem, má dobré recenze, ale myslím si, že není úplně vhodný na vlasy, které jsou odbarvený nebo přebarvený na blond a nějakým způsobem dehydrovaný a naopak tu hydrataci potřebujou, protože ač tento sprej slibuje hydrataci vlasů, tak k tomuto bohužel nedochází. A to právě u části vlasů, kde já mám právě odbarvovač. Ač jsem ten sprej nanesla na mokrý nebo na suchý vlasy, vždycky došlo úplně k tomu samému, a to k tomu, že naopak mi tento sprej vlasy vysušil a ty konečky jsem měla jeden chuchvalec. Vážně nepřirozený chuchvalec a vůbec mi ty vlasy neuhladil, nevyživil, neleskly se. Co se týče té přírodní části vlasů, tak tam nemůžu říct ani slovo. Tam si myslím, že to nějaký ten účinek, nějaký ten efekt má, takže bych tento sprej určitě nezavrhla. A jde o toho vyzkoušet, někomu sedne, někomu ne. Záleží na tom, jaký typ vlasů máte, protože určitě tenhle sprej není na všechny typy vlasů. Za mě rozhodně ne. Ale teď už přejdeme k něčemu pozitivnímu a já bych začala produktem, který je na zubní hygienu. Jedná se o tuto přírodní zubní pastu od Alverde s příchutí máty. Opět se jedná o veganský výrobek a cena této pasty je 45 korun za 75 ml. Měla by účinně chránit před zubním kazem, odstraňovat zubní plak a pečovat o vaše dásně. Abych se přiznala, tak moje první reakce na tuhle pastu, kdy jsem si ji dala na kartáček a začala si čistit zuby, byla, co to je? Předem musím říct, že na tuhle pastu si člověk musí nejprve zvyknout, ale jelikož je úžasná, skvělá, prostě miluji ji, tak já jsem si zvykla hodně rychle, protože když vynechám
takovou tu zvláštní chuť. Té máty tam není tolik, takže ji tolik v ústech necítíte a po vypláchnutí úst dochází k tomu, že nemáte úplně tak jako svěží dech a jako u jiných past, na který je člověk zvyklý. Dále, co mě překvapilo, tak to není taková ta typická pasta. Mně teda přijde už na první pohled taková spíš krémovitá konzistence. A hned potom, co jsem si toho vizuálně všimla na kartáčku, tak jsem si všimla i na obale, že tu není úplně napsáno cán paste, ale je tam cán kréme. No, budu vám ji tady chválit až do nebe. Za mě je to asi, no možná i první pasta, nebo aspoň pasta po dlouhé době, která mi dokonale, ale dokonale vyčistí zubní plak a po dlouhé době cítím, že mám ty zuby vážně vyčištěný, ale tak, jak mají být vyčištěný. Už jenom když si přejedete jazykem po těch zubech, tak jsou takový jako vyleštěný a no prostě dokonalý. Takže já dávám této pastě 5 hvězd. Dále, co tu mám, tak to je opět produkt, který je na vlasy, anebo spíš vlasovou pokožku. A tím je tento peeling od Ballet. Cena tohoto peelingu je 85 korun, je bez parfemace, obsahuje 4% AHA a také pantenol. Měl by regulovat tvorbu kožního mazu, měl by odstraňovat odumřelé části kůže, odstraňovat usazeniny. Je určený pro všechny typy vlasů, všechny typy vlasové pokožky. Nanáší se do vlasové pokožky vždy před mytím hlavy a máte k tomu takový hezký zobáček. Já si vždycky vzpomenu na takový ty vodičky, prodávají se dodnes, které jsou určený taky na vlasovou pokožku. Dokonce je v DMku stále máme. A ten aplikátor je skvělý v tom, že vlastně se vám dostane krásně do těch vlasů, do té pokožky hlavy. Po nanesení byste měli ten peeling vmasírovat a nechat působit 15 až 20 minut. Já jsem tento peeling použila už několikrát, takže už vám můžu k němu i něco říct. Co je pro mě takový to, ale úplně malý negativum, asi bych to úplně neřešila, a to je ta doba působení, která je 15 až 20 minut. Na mě je to dlouhá doba, já jsem člověk, který nerad na něco čeká, který pořád něco potřebuje dělat a takovýhle jako časový úseky a no prostě mě to zdržuje. Ale zase na jednu stranu člověk si to aplikuje do vlasové pokožky, do vlasů a mezi tím si můžete cokoliv dělat. Takže určitě to není za mě úplně nic hroznýho, strašného, dá se to. Ale přejdeme k tomu pozitivnímu a toho je nadmíru. Pokud máte stejný problém, stejně jako já, a to je občasný svědění pokožky hlavy. Já to mám asi z toho důvodu, že mám věčně vlasy sepnutý a dále, co je mým velkým problémem, tak toto, že se mi vytváří tady takhle vlastně u uší šupinky. Vím, že tento problém většinou dělají šampóny, které obsahují silikony a tak dále. Mně se to bohužel dělá i u šampónů, které silikony neobsahují a dodnes jsem se jich nemohla zbavit. Až potom, co jsem vyzkoušela tenhle peeling a ten je na tyhle šupinky naprosto úžasný. Už po první aplikaci tohoto peelingu se mi veškeré ty šupinky uvolnily, odlouply a odstranily. Samozřejmě je důležitý ten peeling používat pravidelně a pořád. A to, jak už jsem říkala, před mytím hlavy. Takže to brát jako takovou rutinu. Co si budem povídat, je to další produkt, který mě nadchl, který mě oslovil, a to pozitivně, a v mé rutině tento peeling určitě chybět nebude. A jdeme na další produkt a tím je tento čistící olej od Ballet. Opět se jedná o veganský výrobek, cena tohoto čistícího oleje je 70 korun.
Je bez parfemace, a to naprosto bez parfemace a mikroplastů. Tento olej je arganový olej a je určený jak na oči, rty, tak i celou tvář. Já ho tedy používám jako odličovací olej. Měl by tedy odstraňovat make-up, je určený i pro suchou pleť a neměl by zanechávat mastný film. Co se týče aplikace, tak tento olej se aplikuje na suchou pleť, poté klasicky smijete vodou. Abych se přiznala, zkoušela jsem tento olej i jiným způsobem, a to tím, že si nejprve pleť navlhčím a pak teprve aplikuju čistící olej. Určitě je lepší ta první varianta, kterou doporučuje samotná Balea u tohoto čistícího oleje. Pokud aplikujete olej až po tom, co si navlhčíte pleť, tak tím, že je tento arganový olej takovej hutnější, tak se hůř jakoby spojuje s vodou na té pleti a je to takový jako táhlý, nevím, jak bych to popsala, není to úplně jakože příjemný. Tím, že já mám pleť masnější, tak hůř snáším na té svojí masné pleti ještě další masné produkty a radši jsem vždycky upřednostňovala to, že si pleť navlhčím a pak vlastně do toho vpravím olej. Tady to bohužel tak nejde a to je to, co mi svým způsobem na tom oleji vadí, ale já to přežiju, protože tenhle odličovací olej je naprosto skvělej a určitě ho můžu porovnat s dražším odličovacím olejem, který mám z korejské kosmetiky. Tento olej stojí asi kolem 400 a tam je zase plusem ta aplikace, která může být i na vlhkou pleť. Je to o to příjemnější, ale kdybych tyhle dva produkty měla porovnat, už jenom co se týče ceny, kvality a toho, co dokážou, tak jsou naprosto totožný, naprosto srovnatelný. A co je pro mě ještě u tohoto oleje od Balei velkým plusem, tak to, že vážně není parfumovaný, vůbec není ničím cítit. Myslím si, že tento produkt bude skvělý i pro typy pleti, která je ekzematická, přesně tak jako moje. Vůbec mě tenhle olej nedráždí, vůbec mi po něm nezčervená pleť, nic, nikdy žádné ekzematické fleky. Cena je na to, co ten olej umí, vážně nízká. Tento olej hlavně odlíčí i voděodolné řasenky, voděodolné make-upy, a to lusknutím prstu. A my se blížíme k dalšímu a poslednímu produktu, který tu pro vás mám. Teď se to bude týkat úklidu, a to těchto univerzálních vlhčených ubrousků. Bohužel jsou tyto ubrousky limitkou. Já jsem na zkoušku vzala tyto z vůní růží a zeleného čaje a potom ještě tyto z vůní orchideje a rýže. Vůbec, ale vůbec to není špatný nápad, protože vůně květin je k tomu úklidu naprosto úžasná, příjemná. A já tyto vůně takto s otevřenou náručí uvítala a zamilovala si je. Hlavně tedy tuto vůni růží. Cena těchto ubrousků je 40 korun. Jedná se opět o produkt DM, tedy Denkmit. Já osobně tyto ubrousky používám, jak už jsem říkala, při úklidu, a to při utírání prachu. Někdo má tyhle ubrousky úplně na jiné účely a využívá to jinak. Já je tedy využívám takto. Nepoužívám je pravidelně, ale používám je spíš jednou za čas, kdy chci vážně mít ten úklid dokonalý a dokonale všechno vyčistit. Protože pokud vezmu na prach vodu s určitým saponátem, který je určený jako univerzální, a to i na prach, tak mi přijde, že tím ten nábytek nevyčistím tak dokonale, jako právě s těmito ubrousky. Tím si myslím, že se ty ubrousky v popisku dost podceňují, protože je tam psáno, že je pouze na povrchovou špínu, ale to já si nemyslím.
Úžasně třeba tyhle ubrousky čistí kosmetické stolky od různých šminek, od různého make-upu a tak dále. Dál za mě čistí určitě takovou tu, neříkám úplně zažranou špínu, tu samozřejmě doma nemám, ale dostane se určitě hlouběji do materiálu než klasicky hadr s vodou a se saponátem. Takže určitě z toho povrchu dostanu víc než v běžném úklidu a tím musím tyto ubrousky velice pochválit. A co na nich chválím, tak jak už jsem říkala, ta úžasná květinová vůně, kterou mě o to víc ještě potěšily. No a to je ode mě vše. Jsme na konci. Veškeré produkty jsem vám ukázala, představila, ale i samozřejmě pochválila. A to je důležitý, že tu jsou stále na trhu tak úžasný, bezvadný produkty za skvělé ceny. Já vám všem děkuju, že jste video shlédli až sem do konce, že se díváte, že odebíráte, že komentujete, lajkujete a tak dále. A já se na vás budu těšit v příštím videu. Mějte se krásně, báječně a hlavně, ať jste všichni zdraví a v pohodě. Ahoj!